Nebuď hubatej, Emile. Ale já jí to řeknu. Hned jak tam přijedu, tak jí to řeknu. Co pak si mi babi nemohla vybrat nějaký normální jméno? Všichni se mi smějou. Ale no tak, nikdo se ti nesměje. Jo, to bys měla slyšet. Emile, Emile, nechceš dělat na Pile? Ale no tak, práce na Pile přece není vůbec těžká. A nebo to ještě horší. Emile, Emile, debile, taky by to bylo tobě. No, ale no tak, přece si z toho nebudeš nic dělat. Máš všechny věci? Jo, mám, všechny budu zdravit. A bylo by to nejlepšímu, aby mě vysadil na hlavu nádraží, na mě bude čekat babička, nebo strejda Jindřich. Já nevím, ale neměla bych jet i tak s tebou. Ne, to nejde. Ty musíš do práce a já už nejsem žádný malý kluk, takže nevím, proč bych neuměl sám dojet vlakem do Babice. No dobře, no. A tak jak přijedeš, tak mi určitě... Určitě ti zavoláme, hned jak dorazíme na místo. Šperky v pořádku předám a všechny od tebe budu pozdravovat. Zatím se měj. Jo, a kdyby zvonil vlog, tak neodbírej. Já se za 14 dní vrátím. Babče, babče. Řekla maminka starostlivě, když se zároveň zabou ty dveře od vagónu. A tak vlastně začalo to báječné dobrodružství, které nám všem vyprávět. Dobrodružství, na kterém jsme dokázali jasně, že... Že na nás je zkrátka žádný padou prepřijde. Jo. Jo. Jo, lidi. Maminka jde do vagónu na starosti, aby šli se domů. A aby mu ukázali kebelky, čte si noviny. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, kolik? Jeden. Bude tady místo? Já? Tak už zase začaly prázdniny. Jo, prázdniny, to bývaly časy. Já vždycky na prázdniny jezdila na venko. Ale? Jo. To ty děti už dneska nikam nejezdí. Všichni se vidělá. Tenhle ten chlapec vypadá náhodou, jako kdyby někam jel. To dá rozum, když sedí ve vlaku. Ne? Já myslím jako na prázdniny, kdyby někam jel. Tak zjistíme, že ty by se ho někdo. Tak co pak, chlapče, kam pak ses vypravil? Třeba o prázdninách? Já jedu k babičce. Na prázdniny? No. Na prázdniny. A kde pak babička bydlí? Ale v městě. A v jakým, chlapče? Sebe doleze jak suchatý deky. Ale ve velkým. No to se tedy, za našeho mládí se jezdívalo na venkov a teď už děti jezdí do špinavého smrzavého velkoměsta. To je dneska mládež. Já za to nemůžu, že tam babička bydlí. A kde pak babička bydlí? Na to už se ptala paní. A co pak tam máš v tom košíčku, chlapče, že si tam tak furt taháš? Já? Ale nic. Já bych do toho kluka nechat na pokoji. Já si jen ptala, proč si furt nechcem to šáhat. Třeba tam má něco cenného. Jo, a co? Jo, peníze! Jo, a nebo... A i kdyby, je to jeho věc, je to jeho kufr a jeho věc, ne? Kolín, hlavní nádraží. Já jsem pomalá, Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Praha Bohnice.
Šperky. A tady se ukázal, jak je ten Emil ducha přítomnej. Nech to... Vlak právě zastavil na nějaké stanici a Emil se vyklonil z okýnka. Kdo mi ty šperky mohl sebrat? Buď to byly ty babky, nebo... Nebo že by to byl ten... Ta hodná paní, co se dělá tamhle naproti. Jižní předměstí, třetí nástup ještě. Aha, tak vám děkuji, paní. Není za žalčička. Nepoznám úzkýho. Nebo ještě víc. Ty boga. Ale šla tam do toho penzionu. Jak to víš? Tak jsem ji viděl, jsem tady pískal na píšťalku a trošku zarezal. No a co chceš dělat? Vlastně... No nevím, budu hlídat a sledovat. Snad něco vymyslím. Nechci s tím pomoct? To by mě bavilo takové bavrání. Jo? Tak to by bylo super. Já jsem Emil. Já jsem Gustav, a taky mi Gustav. Škoda, že nás není víc. Víc? No. Víc? Jo. Dobrý. Ale tak... A koukej, že máš víc. To je dost, já myslela, že tam usnu. A tak se Emil konečně seznámil s námi. No. Ale to jsou samý holky. No a co? Co tím chceš jako říct? Holky se na takový pátrání nehoděj. To teprve uvidíš. A viděl, hned jak si všechno. Do ruku přibyla naše geniální Anna, které nikdo neřekne jinak než propa. Tak co tuhle akci vymyslela? No, jelikož už jsem vás dva nějakou chvíli poslouchala, tak jsem si sepsala pár věcí, co budeme muset řešit. Problém je, že vlastně nevíme, jestli ta paní ty šperky vzala, anebo ne. Budeme ale vycházet z toho, že jo. Tak zaprvé, je třeba zjistit, jestli ta ženská v tom penzionu bydlí, nebo co tam vlastně dělá. Ke dveřím se budou muset postavit hlídky, které budeme po dvou hodinách střídat. Jakmile se naše dáma z penzionu hne, okamžitě to budeme řešit. Ty půjdeš se mnou a zavoláš od nás své babičce, nebo se zblázní strachem a co bude ještě horší, vyhlásí po tobě státní pátra. Pak vymyslíme, kde budeš spát, co budeš jíst a kdy kdo bude koho střídat v hlídání. A jakmile si něco šustne, sejdeme se tady a budeme to řešit. No jo, ale... Nepřerušuj mě. Tenhle kufr holky vezmou tamhle k tetě do kadeřnictví a poprosí, aby nám ho tam na nějakou tu dobu schovala. Gustav si ode mě veme tady tu stovku a skočí do trafiky. Gustave, je to pravý, nebo?
a skočí tak ven do trafiky rozměnit na drobný, kdyby jsme náhodou potřebovali na tramvaj. Potom tu mám napsaný, jo. Ty půjdeš zjistit, jestli ten penzion nemá zadní východ, aby nám neutek, a já a Katy zjistíme, jestli v tom penzionu bydlí. A co ty? Nechce se ti na záchod? No ale já to... Holky, počkejte, Emil půjde s vámi a pohni si, pak půjdeme je volat babičce. Dělej. Já už jdu. Prosím tě. Ale pár strach větru jde hledat mnichu. To je ale blbost. To je náhoda, že se tvoje ženská obytovala zrovna tady. A do jaké vlastně chodíš třídy? Prosím tě, jsou prázdniny, tak proč otravuješ se školou? Jsou udělána jednou strašná zima. Mě mrznou docela rád. Tak si zakryj tady tou dekou. Ahoj, co tady děláš? Co tady děláš ty, když jsi zavolal? Babička se mohla zbláznit. Mile, představíš nás? Dobře. Katy, to je Pony, sestřenice. Pony, to je Katy, kamarádka. Co tady děláte? Nic, máme hlídku. Sedí teď tamhle na hlídku v hospodě. To je dlouhé vysvětlování, jak jsi nás našla. Mala jsem tamhle na rohu přála nějaký dvě holky. Poslej mě sem. To byly kukačka a sestry, jsou pořád tam, kde nemají. Ty jsi tak mý sestřenice. Můžete mě říct, co tady děláte? Hlídáme! Jako? Ta ženská už tam dávno není v té hospodě. Ježišmarja, tam šla. No to máte vidět, vy tady máte hlídečku. Ale my jsme hlídali, že jo? Kdo to je? To je Emilova sestřenice, pohne. Hele, já to mám přivést domů. To nejde, já teď nemůžu. Právě, to nejde, musíme jít tu zlodějku. Třeba šla zpátky do toho svého penzionu. No, ale nebo taky ne! Tak se zeptáme profi. Profa, řekni něco. Jo, profa tady není, říkala, že si něco musí zařídit. Tak počkáme. Jo, to tady chceš počká, no ten lodička se tady chce jako podejde, ale na pívečku. Já bych na ně ale stejně radši počkala. Mám nápad, jdem tam. Jo, to jsi tak vejda. Prosím vás, už se našla ta zlodějka, tady Emilovi, Emil. Ukradla mu tady šperky, jo. Našla se už, no to je fakt chytrý. To by někdo ukradl šperky. Šperky. Nechte to na mě, jdem tam. Počkejte, kam jdete? Nezlob se, Pony, já teď nemůžu, prosím. Řekni babičce, že něco si vymyslí. Já dorazím nejbližší možný termín. Taková to se neptá.
Je to daný? Ale to mi jen tak, no jo, znáte. No, tak se zeptejte nějak nenápadně. Jak třeba? Jojo, v téhle době jsou hotely a penziony nacpaný prasknutí. Taková paní s kloboukem. No, to je hrozně zkase nadpokojeno. Máte štěstí, pro vás tu zrovna ještě jeden volný pokoj má. Nejhezčí, ale také nejdražší. Stojí 400 korun a polovinu musíte zaplatit předem. Ještě měla takovou velkou koženou tašku. Slečno, tady ty hosty ubytujeme na čísle 12. Ano? A vy jste si chtěli zeptat na paní Genovisovou. Já vím. Profo! Co tady děláš? Ty jsi vám říkala, že si potřebuju něco zařídit. Já takhle si z nás utahovat. Stačí používat hlavu. Poprosila jsem všichni, aby si dnes večer udělala čas a ostříhala tady Rozy maminku. My to za ní vememe na recepci. Ahoj. Roza, je s námi, na spojenci, všechno. To je dobře, nám se ta paní trochu ztratila. Nestratila. Je ve svém pokoji a spí jak dudek. Ráno se nechala zbudit na osmu a ptala se, kde je nejbližší zlatnictví. Tak jsme jí nabídli, že půjdeme s ní. Teda, ty jsi fakt geniální, na tohle bych nikdy nepřišel. Jo, a jak jste říkali, že jste ženská meduje? Krondejsová. Krondejsová. Krondejsová, ještě jméno. Nic mi bude dětku nedal. Horší je, že zítra odjíždí. A když odjíždí, tak už je. Takže zítra? Nebo nikdy? Zítra nebo nikdy. Emila uložila Roza přímo v penzionu v jednom pokoji pro personál, takže Emil měl svoji padoušku přímo na dosah. Dlouho. To je dobrý, tak jdem. Musíme nějak zdržet, dokud nepřijde ostatní. Já se musím jít ještě ohlásit mámě. Za chvíli jsem zpátky. Dneska bude hezky, sluníčko. Zajímavý. Ale hlavně zrovna touhle dobou byly takový vedra, to se nedalo vidět. Se v červenci stále. Už jsem tady. Můžeme? Ale musím to nejdříve do prádelny. Kdybyste nám pomohla, byl bychom tam rychlejš. Dobře, můžu říct vaši tašku. To je dobrý, já unesu obě. Tak pojďme. Hezký, ne? To vám bylo krásné. Paní Grindejsová nesla tašky a my jsme si za ní tajně blížili a přidávala si k nám spoustu dalších. Kucinál, co v té tašce je? No, prádlo. Tak to jsem Marie Terezie. Jo. Jdeme. Už to bude. Jo, super. Tak jsme tady. Tak vám děkuji za pomoc, dělatka. Tady máte to betonové prádlo a naskoranou. Je, dobrý den, co byste si přáli? Dobrý den, já potřebuju si kolik stojí tady ty šperky. Počkejte, ty šperky jsou kradený! Policie, zavolejte policii, ona už je! V životě jsem toho kluka neviděla. Jak tam myslíte, že jsou kradené? Byly v krabice, od Pickwick a byly růžovo-bílý. No fakt, jsou tady. Prosím, policii! Ruce vzhůru! Ani jedno, náhodou! A ukázalo se, že v té tašce, kterou jsme tak šikovně vyměnili, nebyly jenom Emilovy šperky. Podívejte, ona toho ukradla. Ale nakonec se tam i našla vzácná váza z našeho penzionu. A tak jsme ho všichni společně dopadli. A byli jsme i v novinách. Tak vám děkuji za pomoc. Už budeme muset jet. Tak. Tak asi.
Ahoj. Díky, že jsi přijel. Byl jsi dobrý kamarád. Doufám, že přijedeš ještě. Snad jo. Jsem rád, že tě mám za kamaráda. Příště si nezapomeň vzít zase nějaký šperky. Moc mě to bavilo. Tak jo. Ahoj.